vítám vás na kanále Hračky pro kluky. Dneska tu máme Lego Duplo, je to hasičská garáž. Tady má zvonek, tady máme auto, tady jsou ohně, tady jsou dva hasiči, tady má jako přespání a tady je garáž. A máme tu i opravdickou sekerku, s kterou zasahovali opravdu hasiči. Tady ji máme. Sledujte náš kanál. Na shledanou.